Tokijské metro je vedle japonských drah JR nejdůležitějším a nejvyužívanějším dopravním systémem v Tokiu. Je provozováno dvěma subjekty. Jedním je stejnojmenná soukromá společnost Tokijské metro Tokyo Metro, druhým pak městský úřad, který spravuje linky známé pod názvem TOEI, provozovaný metropolitním úřadem. Během cestování do práce tráví Japonci mnoho času v podzemí, aby se nezbláznili, jsou ve stanicích reprodukovány zvuky přírody. Na některých stanicích jsou dokonce blokovány vstupy do kolejiště pomocí otevíracího plotu. Vlak vždy přijede na správné místo a tak mohou cestující stát poklidně ve frontě ještě před příjezdem vlaku a přitom přesně vědí, kde budou dveře, ještě než vlak přijede. Linky obou společností japonského metra jsou odděleny, stejných tratí využívají výjimečně, oproti tomu tratí japonských drah využívají obě společnosti poměrně často. Vzniká tak kombinovaný provoz podzemních a nadzemních drah, všeobecně jsou ceny japonské podzemní dopravy relativně vysoké, například cena za ujetí vzdálenosti 3 stanic se v průměru blíží 200 jenům. Na druhou stranu se vedení linek snaží vycházet vstříc cestujícím neovládajícím japonštinu, informace o příští stanici a přestupech jsou tak ve vlacích hlášeny japonsky i anglicky. Jména stanic jsou psána nejen znaky, ale i hiraganou a latinkou, automaty na jízdenky mohou být přepnuty do angličtiny a podobně. Japonské metro je známé svou přesností, čistotou a častou frekvencí spojů, avšak chybí noční provoz, poslední vlaky vyráží kolem půlnoci a jezdit začínají kolem 5. ráno. Přestupy v metru jsou někdy náročné a v jedné stanici během přechodu z jedné linky do druhé můžeme nachodit poměrně značné vzdálenosti. Jestliže náhodou spadnete do kolejiště, tak hlavně nepanikařte a řiďte se pokyny na sloupech. Když budete mít štěstí, tak třeba potkáte průvodce, který vám pomůže koupit lístek. Nyní si poslechněte, jaké zvuky umí vydávat elektromotor, doslova hudební koncert. Podezřelý.